kapitola sčítání 7 plus, odčítání 13 minus, strana 5, cvičení 3. Přečteme si zadání, vypočítejte. Mhm. Dlouhé příklady, tak nyní se ukáže, jak umíte pamětně počítat. Tak, já budu říkat příklady, budu zapisovat i ty mezivýsledky, dílčí výsledky a zkuste počítat alespoň tak rychle jako já. 8 plus 6, 14, minus 4, 10, 10 plus 3, 13, 13, minus 7, 6. Stihli jste? Já si myslím, že hodně z vás bylo i rychlejší. Zkusíme jeden příklad z druhého sloupečku. Dvanáct, minus pět, sedm, plus šest, třináct, minus devět, čtyři. Čtyři plus čtyři rovná se. 8. Tento příklad byl ještě těžší. Kdo ho zvládnu stejně rychle, myslím, že už dobře počítá. No a zkusíme něco z posledního sloupečku. Pozor, máme to všechno v litrech, tak abychom na ty litry nezapomněli. 8 litrů plus 7 litrů. 15 litrů plus 2 litry. 17 litrů. Minus 5 litrů, 12 litrů. Tak to byla jenom taková malá zkouška. Dopočítejte ostatní příklady a držím vám palce, aby byly správně.